Italové jsou tam opravdu ve velkém počtu, zleva zase Belgičané, za nimi Němci. Tak Štyby je tady ve prostřed. Tak Sivcov s Farárem jsou dostiženi. A jdeme do rozhodujících momentů téhle bitvy. Máme tři vláčky, Belgičani, Italové, Holanděni. Uvidíme, komu z nich se podaří najet do toho kopce nejlíp. Samozřejmě Belgičané a Italové jsou na tom asi nejlíp. Michal Kwiatkowski teď za Italama. Tam by někde mohl být i Zdeněk Štybar, si myslím. Ale je vidět, že tady z našeho pohledu zprava se to přelejvá. Nicky Terpstra je tam teď na druhé pozici té italské sestavy. Ale podívejte, tady Belgani teď vystřídali, někdo tam procházel tím pelotonem. A Zdeněk se tam tlačí dopředu, ano, zprava. Ano, výborně. A má výbornou pozici teď na ten nájezd. Zdeněk Štybar je teď na druhé pozici. Vypadá to před ním paráda. Jeden z Francouzů. A Zdeněk Štybar najíždí na druhé pozici při cílovém stoupání nebo posledním stoupání na Libby Hill. Zdeněk Štybar na vedoucí příčce. A pojď. Za ním John Degenkolb. My o vlku a vlk za dveřma, podívejte se na Štybyho. Z Belgičanů je tam nejvíce vepředu Greg van Avermaet, Zdeněk Štybar stále první. John Degenkolb. A podívejte se, vytvořili si náskok před ostatními jezdci. Je tam Greg van Avermaet, potom Edvald Boasson-Hagen. Tak tomu říkám blafovat, tomuhle. Dva nejlepší jezdci letošního Paříž-Roubaix jsou na prvních dvou pozicích, za nimi van Avermaet. Ten samozřejmě ví, co ti to dva umí, nenechává nic náhodě. Peťo Sagan. Kde máme Toma Bonena? No. Rozestupy tam jsou, teď samozřejmě záleží, kdo je jak na limitu. Pokud tam je někdo čerstvý, tak se dojede dopředu, ale v této fázi závodu 3,5 kiláku do cíle až ty budou točí. Tak za ním Degenkolb. A Degenkolb vyjede výborně teda. Zleva tam teď nastupuje jeden z Holanďanů, že by zase Bauke Mollema. To zase bude těžký pro Zdeňka. Ne, to už je Nicky Terpstra. To už je lídr nizozemské sestavy. Nemá jinou šanci Nicky Terpstra, než útočit. Musí to zkoušet znova a znova. Určitě na tom dobře, ale všichni vědí, kdo je Nicky Terpstra. Těžko ho nechají odjet. Ale Zdeněk je na to trošku sám. No, největší... Myslím, soupeř je teď v tu chvíli Degenkolb a Sagan, protože Sagan tam vyjel čtvrtý, nebyl celý den vidět, myslím si, že schovává, vůbec bych se nedivil, kdyby byl hodně vysoko, neli nejvejš. Samozřejmě Tom Bonen přijel ten kopec, bude mít super spurta, uvidíme, jestli tam někde, jestli tam dokáže ještě vrátit, teď nás čeká ještě další hrozně těžká pasáž. A vidíme tam nástup jednoho z jezdců. Je to belgický dres. Greg van Avermaet. A Michael Matthews? Australským dresem, ano. Ne, Sagan. Peter Sagan už je na prvním místě. A je to Gilbert na druhém pozici. A Degenkolb těžko, Štyby si taky dává za ním. Valverde, podívejte se na Sagana. Tak to je nástup. To je nástup a Sagan umí jet sám. Umí jet velmi dobře sám, ale urvat teda Avermaeta z háku, to je to klobouk dolů. Možná je to Filip Gilbert nakonec, uvidíme. Teď tady typický sjezdařský postoj slovenského Turminátora. No každopádně to je pozice jako do závěru, i kdyby se mu nepodařilo odjet, tak to je pozice. Akorát teď zase ta otázka, která provází Peťo Sagana, bylo to brzo, nebylo to brzo, ale podívejte se, to je náskok. Tak podle mýho Peťo je na nejlepší cestě přijet sám, protože tyhle zatáčky on projde velmi rychle. A Avermaet nebude tak technicky na tom dobře a víme, jak je letos Peťo Sagan časovku a tah rozhodně má, takže bude strašně těžký ho dojet. Ho, tak to je nástup. Peter Sagan, který na Vueltě ukončil tu svou sérii druhých míst. No a je to tak, počkal si, nebyl vidět, neútočil ani ve chvíli, kdy jel Štyby. Možná tam nebyl, počkal si, zaútočil až v tom druhém výjezdu, teď to bude hrozně rychle ubývat a podívejte se, ta skupina tam vůbec není, tam jsou jenom ti dva, kteří ho pronásledují, takže Peťo Sagan je na největší cestě.
No to je kus, to je kus, to bude hrozně těžký a podívejte se, Belgičan nejede, takže to je, no. Belgičan je tam s Norem, pravděpodobně Edvaldem Boassonem Hagenem. Že by se Jan Valach jako národní, trenér národního týmu dočkal, že by jeho svěřenec vyhrál mistrovství světa. Potom tu další skupinu vedou dva Španělé. Kilometr do cíle, kde máme Štybyho? A Peter Sagan už je na cílovém stoupání na Governor Street. Už je na posledním kilometru. Tak to je neuvěřitelné. Tak bude to historický úspěch pro slovenský sport. Bude strašně záležet na tom výjezdu, teď je to hrozně tvrdý. Pokud tohle Peťo přejede, tak si myslím, že má vyhráno. Ale to už je kousíček, tady Valverde pojede velmi dobře. Zdeněk Štybar je tam ve skupině vedle Toma Dumoulina. Tak Greg van Avermaet na druhém místě. Rigoberto Urán tam byl teď čtvrtý. Tak Peťo teď dal velkou, teď se to zlomí, bude to daleko rychlejší utíkat. A Peter Sagan už je na cílové rovince, ta první polovina není úplná placka, je to takové táhlé stoupání stále. Tak blízko. A Rigoberto Urán za ním na druhém místě. Tak bude moci Peter Sagan zapomenout na ten titul věčně druhý, který získal po 5 druhých místech na letošní Tour de France. To je... Rigoberto Urán táhne tu skupinu za ním. Stříbrný medailista z olympiády v Londýně. To je kousíček, kde máme Štybyho. Tak Peter Sagan stále na první pozici. Vypadá to pro něj velmi dobře. Tak to bude hrozně těžký. By nám pomohl záběr teda. Ještě jedno ohlednutí Petra Sagana a vypadá a to, vypadá že dobře. Titul mistra světa. Historický úspěch pro slovenskou cyklistiku. A pojďme. Peter Sagan je mistr světa pro rok 2015. Cože jste říkali? V závodě. Většině druhej, ani náhodou. A teď by nám pomohl teda záběr na skupinu. Na druhém místě pravděpodobně John Degenkolb a třetí Ramona Snevardauskas, Kristof čtvrtý. Wow, tak to byl nástup teda. Peter Sagan je mistrem světa. Okamžitě se zbavil kola, tady mu gratuluje Tom Bonner a Matteo Trentin. Tak to je paráda. Tady se díváte na nového mistra světa. Tak to je odpověď na otázku, kolikrát ještě budeš druhý. A Slovensko se stává 16. zemí, která má mistra světa v silničním závodě. Tady mu gratuluje Zdeněk Štybar. A tady je ten rozhodující nástup, který nezachytil ani van Avermaet. A jak na tom asi musíte být, když urvete van Avermaeta, Degenkolba, Štybara z háku. To je prostě výkonnost. Ale já myslím, že to je krásný obrázek toho, to, co jsem předtím trošku Petrovi vyčítal, že byl vždycky u všeho a strašně se snažil a prostě plejtval silama. Na mě to pořád dělá ten dojem a dneska nebyl vidět. On celý den jsme neměli šanci ho vidět. Jednou jedinkrát až v posledním kopci za to vzal a jel pryč. To si myslím, že je jeho cesta, jak prostě vyhrávat velký závody. A podívejte se to zadosti učení. Já myslím, že se ani neraduje, že mu v podstatě spad kámen ze srdce, že prostě tak konečně ten výsledek, konečně nebudu muset poslouchat ty řeči Olega Tinkova o tom, jestli mám málo nebo dost. Prostě tady je jasná odpověď a teď všichni říkejte, teď všichni kritizujte. To je paráda. Vítěz 4 etap na Tour de France je mistrem světa. Tady v obětí své přítelkyně. Vůbec nejde. Čtyřnásobný vítěz bodovačky na Tour de France. Je už v historické tabulce za Erikem Záblem.
No a nad Tatrou sa blízká, mám pocit, v týchto chvílích. To je krása. To je prostě paráda. Musím říct, že prostě Slováci jedou na mistrovství světa vyhrát a opravdu vyhráli. To je prostě úžasný. Já myslím, že to strašně... A klasická jízda po zadním kole, podání Petra Sagana. Tady je vidět prostě ta cesta. Já myslím, že my jsme na tom podobně a že doufejme, že se dočkáme tyhle těch krásných obrázků taky, protože Zdeněk Štybar dneska podal skvělý výkon. Celý mančáv podal výborný výkon. To, jak jeli Polnický s Hníkem, skvělý Křižák, samozřejmě to vůbec nekomentuju, takže... Tak Michael Matthews skvělý. Byl druhý, třetí Ramunas Navardauskas, takže bronz do Litvy. Valverde až pátej. Ale zase tam byl vepředu. No jasně. Kristof, který nebyl celý den vidět, tak nakonec čtvrtý. Myslím, že to byla ta taktika šetřit do poslední chvíle. Takže Slovensko první zlato a Litva první medaile v historii elitní kategorie. No, tak jestli doteď byla nějaká manie ohledně Sagana na Slovensku, tak by mě zajímalo, co se bude dít teď. Protože to je neuvěřitelný úspěch. V roce 2012, když debutoval na Tour de France, tak vyhrál 3 etapy, vyhrál bodovačku a překvapivě se tehdy nestal slovenským sportovcem roku. Myslím si, že letos, nevím, co by ho to už mohlo připravit. Karel Hník na 40. místě. Znám se, že jsem přehlédl Zdenka Štybara teď v těch výsledcích. Ne, já jsem ani se nedíval, takže jsem ho ani nepřehlédl, jenom jsem se nekoukal, takže a tady máme znova útok. Sagana, podívejte se, jak Avermaet se trápí. Za ním Kristof, za ním Degenkolb. Tady je Zdeněk Štybar. Zdeněk Štybar, myslím, že před ním Demar. Za ním vedle Michael Matthews, to je útok. Prostě urval z háku všechny ty nejlepší top favority. Prostě z háku, to je úžasný způsob. Jako to je prostě absolutní dominance. Kdyby ty kluci zaváhali, tak řeknu, nemají šanci v případě, že nastoupí Sagan, ale urvat je z háku, když jsou všichni za ním, to je jako klobouk dolů, to zase prostě jenom ty největší superlativy tohle snese, protože to je prostě absolutní výkonnost, to je prostě brutální výkonnost, nástup, kde ty kluci prostě nestačili, to je pokud tam máte kontakt a podívejte i tady byla možnost prostě ho dojet, ale a myslím, že Peťo Sagan to poslal do těch zatáček typicky, jak on to umí. No ve sjezdu dojíždět jak... Petra, to je téměř nemožné. Přesně tak, ale vidíte, jak on hned v půlce té zatáčky hned začne šlapat, vůbec nečeká na nic, krásně jede čistou stopu, najíždí si. Tady ta aerodynamika, jak on je zalehlej, prostě ví úplně přesně, co má udělat, ale hlavně na to má nohy. Myslím, že ten závěr, ten poslední kilák a půl byl pro něj hrozně těžký, to do toho kopce, ale všichni byli na podlaze, všichni jeli úplný doráz a tam samozřejmě už nebyla cesta. Kdyby to bylo možná po rovině, tak by to bylo pro něj daleko těžší, ale tím, že to bylo mírně do kopce, tak to bylo samozřejmě v tom jednodušší, ale Peťo musí mít skvělou formu. Tak zatímco v posledním kole na tom prvním pavé úseku, tedy na tom prvním stoupání po kostkách nastoupil Zdeněk Štybar, tak na druhém ho následoval Peter Sagan. Češi a Slováci hráli důležitou roli v závěru a nakonec Slovensko slaví historickou zlatou medaili. Peter Sagan už byl mistrem světa mezi juniory na horských kolech, ale tohle je ještě mnohem cennější v elitní kategorii na silnici. Peter Sagan vybojoval pro svoji zemi zlato. To je talent. Tomuhle se myslím opravdu může říkat talent. Já si pamatuju, když jsme závodili a Peťo Sagan byl ještě junior a ještě teprve začínal ty svoje bajky a pak teprve byl mistr světa, tak už se vyprávěla o tom, že Slovensko má někde nějakýho dorostence na Slovensku, který mastí všechny s nanukem v puse a tady je vidět, že to byla pravda, že to je opravdu talentů a navíc technicky neuvěřitelně vybavený a to samozřejmě všechno pomáhá, ale obrovský zlepšení v tom jeho tempařských schopnostech. Viděli jsme, že vyhrál časovku,
že málem zaříz Bártiče na společné mistrovství Čechů a Slováků na silnici, takže to je taky obrovský kus práce. Nejenom, že umí špurtovat, nejenom, že umí prostě se pohybovat v balíku, ale umí taky sám někam dojet a dneska nám to nejlíp ukázal. Takže dvě země se dnes dočkaly své historicky první medaile mezi elitou. Zlato pro Slovensko, bronz do Litvy. Ramona Savardauskas, ten opravdu přepisuje historické tabulky Litvy, protože v loni vyhrál 19. etapu na Tour de France, stal se prvním litevským vítězem na nejslavnějším etapovém závodě a teď tedy vybojoval pro svou zemi i první medaili. A vypadá to, že nejvíce fanoušků v cílovém prostoru je z Eritreje. Dívejte se, jak milují své cyklisty. Mekseb Debesay, který byl jediným účastníkem z této země dnešního závodu. Tak je to určitě svátek pro tuhle cyklisticky netypickou zemi a možná to rádi vidí činovníci z UCI, kteří vlastně mluví o globalizaci a o tom, že by rádi dostali cyklistiku i na africký kontinent a vůbec co možná nejvíce zemí, aby se přidalo a podíleli se na tom, na té cyklistické show, takže tohle jim určitě hraje v tomhletom jejich plánu do karet. No, fanoušci Polska dneska určitě měli velké naděje. Michal Kwiatkowski nakonec osmý. Jel velmi dobře, jel výborně, ale nakonec se mu nepodařilo. Možná trošku doplatil na tu účastí skupině, stejně jako Tom Bonen. Těžko říct, jestli je to stálo nějaké síly nebo nakonec ne, ale oba vypadali ve skvělé formě a možná to malinko uspěchali, ale těžko se to odhaduje, protože samozřejmě nebýt tam, tak taky mohlo být fatální a nakonec by na tom ty lidi mohli vydělat, takže těžko říct, ale taky skvělý vystoupení polského týmu. Připomínáme si ty nejdůležitější momenty. Tohle je smolná chvilka pro Petra Vakoče, kde vlastně skončila jeho účast té vedoucí skupině. Myslím, že to je tak, že tady bohužel to odnesl Petr Vakoč a hrozná škoda. Já jsem mu strašně věřil. Připravoval se na to, myslel si teda do toho všeho, tak jak on to umí. Ale smůla, no. Tady to je opravdu smůla, která ho vyřadila. Tady nelze hovořit o tom, že by tam bylo něco špatně v jeho podání, takže bohužel, i to je součást toho sportu samozřejmě. A tak jak tady si někdy vyberete smůlu. Fáze, kdy byl Zdeněk Štybár na vedoucí pozici před Johnem Degenkolbem. To je vlastně to poslední stoupání na kopec Liby. Tady si trošku myslím, že právě Zdeněk a Degenkolb to trošku odnesli, protože Peťo Sagan toho využil tam, že tím, že se to dojelo a tím, že vlastně se pak rozhodovalo až v tom dalším kopci, tak vlastně ten Zdeněk Štybar s tím Degenkolbe, tím, jak si tam vypotřebovali to vsazení a tím, jak tam prostě nechali všechno v tom kopci, tak už mi to trošku chybělo a už nestačili na toho Sagana. Já si myslím, že kdyby možná neútočili, tak by s tím Saganem jeli, ale to je všechno kdyby. Na tohle se vůbec nedá hrát, protože taky mohlo se krásně stát, že by Štyby s Degenkolbem odjeli a ten smutný by byl Peťo Sagan, který tam u toho nebyl, takže to je prostě. To se nedá říct, že by někdo zaváhal nebo nezaváhal, prostě takhle to bylo ten závod. A prostě tam šťastný. Nezískali žádnou výhodu Degenkolb se Štybarem. Zkrátka za nimi byla příliš velká řada dalších závodníků. Tady je čerstvý mistr světa, Petr Sagan. Musel jsem spoustu věcí obětovat tomuto světovému šampionátu po Vuelte, ve které jsem musel odstoupit. A je to pro mě největší vítězství, neuvěřitelný pocit. I was founding motivation in the world and it's yeah, I think it's big problem also with Europe and all this stuff was happening and I want to just say, because this was very big motivation for me, like I want to win today and say this thing, like the population in the world, we have to change, because I think in the next years,
can be all different and also I think this competition and all the sport is very nice for the people, and we are motivation for the people, and I am hoping we can do the sport also next years and in the future, because the situation is very difficult, and then I want to say all the people like for change this world. In terms of the race, Peter Sagan to pojal hodně globálně. Jestli jsem ho dobře pochopil, tak hovořil o tom, co se teď děje v Evropě, nevím, jestli tím myslel tu imigrační vlnu, ale řekl, že věří, že tohle vítězství dá radost lidem a motivaci. Byl to zvláštní závod, já jsem prostě čekal. Měl jsem tady svého bráchu Juraje a Michala Koláře. Stále se drželi vedle mě a byli připraveni mi pomoci, pokud bych měl nějaký problém s kolem. Bylo jasné, že v závěru budou všichni unavení. Já jsem si prošel dvě kola před koncem určitou krizí. Přišel jsem si na ten poslední úsek po pavé, po kostkách. A tam jsem prostě na plný plyn šel dopředu. The group take me. I was very tired for the sprint, and then I did just one attack, and it was. A v závěru už jsem opravdu neměl síly na nějaký sprint a viděl jsem tu skupinu za sebou. The rainbow jersey for the whole season. Jaké to bude celou sezónu mít na sobě duhový trikot? I saw also a lot of comments on, yeah, like the people. I'm not. Good for the long race and this. Jsem spoustu komentářů o tom, že já nejsem dostatečně dobrý na takhle dlouhý závod, ale odpovědi jim teď tenhle dres. Tak stejně jako to, co Peter předvádí na kole, je zábavná i jeho angličtina. Samozřejmě by si mnohem více věřil v italštině po letech strávených v Cannondaleu, ale rok od roku se zlepšuje i v tomhle ohledu. Já myslím, že Peťo Sagan toho má víc než dost v posledních měsících a té kariéry a nedokážu si představit, že se v tom jeho vytížení a v tom, jaký tlak je na něj vyvíjen, ještě dokáže nějak uvolnit a v nějakých volných chvílích šprtat jazyk. Já vím, že se vždycky těm závodníkům tlouklo do hlavy, učte se, bude se vám to hodit, ale myslím, že pokud chcete tu cyklistiku dělat úplně na top úrovni a věnovat tomu úplně maximum, to znamená soustředění, studovat ty závody, fakt do toho jít, tak je strašně těžký se něco naučit. Ty závodníci jsou dnes a denně unavení úplně maximálně a já v tomhle tom si úplně přesně dokážu představit, jak asi má chuť se někde večer po etapě učit anglický slovíčka, takže možná asi se nejlépe učí právě tou komunikací v rámci týmu se týmovými kolegy, kde má třeba Michaela Rogersa z Austrálie, Jay McCartyho. Tak nakonec nejlepší našich byl opravdu Karel Hník, 41. Zdeněk dojel na 43. pozici se ztrátou 40 vteřin, takže on opravdu už nešel potom do toho závěrečného spurtu, protože z toho posledního stoupání ještě najížděl na cílovou rovinku někde kolem 10. místa. Já myslím, že vsadil všechno na jednu kartu a nevyšlo to. Neřekl bych vůbec, že to je nějaký neúspěch. Naopak se mi líbí, že ten Zdeněk prostě do toho jde a on to mohl rozhodnout. To byl útok na medaili a ten mohl krásně vyjít, takže neřekl bych, samozřejmě ten výsledek tomu neodpovídá, ale to vystoupení toho našeho týmu bylo super a příslib do dalších let si myslím, že prostě tudy vede cesta. Petr Sagan by si určitě bez problémů pohovořil s aktuální novopečenou manželkou Michaela Matthewse, protože to je Slovenka. Michael Matthews měl svatbu 8. srpna, to je prý den, který přináší velké štěstí právě pro tenhle důležitý krok. No a přineslo mu to tedy alespoň tuhle stříbrnou medaili. Takže Australané stejně jako v loni mají stříbro. V loni Simon Gerrans, letos Michael Matthews a tohle je historický bronz pro Litvu Ramunas Navardauskas.
ten opravdu se už zapsal zlatým písmem do historie litevského sportu a litevské cyklistiky. V loni v Beržeraku historicky první vyhraná etapa na Tour de France pro tuto zemi a teď medaile. Musím říct, že americká režie ten šampionát zakončila tak, jak probíhal celou dobu. Viděli jsme souboj o druhé místo? Neviděli. Viděli jsme v tu chvíli samozřejmě radujícího se Petra Sagana, ale to opravdu je věc, která by se neměla stávat na podobně významných akcích. Petr Sagan nám teď zmizel. No, já myslím, že Michael Matthews bude trošku zklamaný, protože to bylo je to na něm vidět. Jeden z top favoritů, samozřejmě druhý místo asi zpětně ocení, ale myslím, že v tuhle tu chvíli je to pro něj trochu zklamání, protože on samozřejmě určitě přemýšlel o tom, že tenhle ten závod vyhraje a myslím, že podle toho i tak vystupoval a i tak prostě tu svoji taktiku tomu podřídil, takže myslím, že teď pro něj mírný zklamání. Jediným australským mistrem světa v historii tedy zůstává Cadel Evans, zatím, který vyhrál v roce 2009 v Mendrisiu, jak už jsem říkal, s tím téměř rekordním náskokem před Alexandrem Kolobněvem, tam to byla hodně kopcovitá tráť a Evans tam v závěru nastoupil a solo vyhrál. Jezdec s přezdívkou Blink, Michael Matthews je tedy stříbrný a tohle je opravdu historický moment pro slovenský sport. Dovolím si říct, podobně významný, jako když před 13 lety slovenští hokejisté vyhráli mistrovství světa. Myslím si, že ten ohlas bude velmi podobný na Slovensku, protože Peter Sagan je tam jednoznačně nejpopulárnějším sportovcem. A vzpomeňte si na tohle gesto, to samé dělal, když dojížděl letos na Tour v Gapu, kdy byl po páté druhý za Španělem Rubenem Placou. Ale jasně ukázal, že on je tím největším bojovníkem a velmi překvapivě tuto cenu letos na Tour nezískal. Podívejte se, v jakém krásném trikotu Peter Sagan bude jezdit příští sezónu až do mistrovství světa. Pokud najde ještě dost motivace, může se v něm předvést už v nějakém závodě letos ještě, třeba na Lombardii, posledním monumentu sezóny. Krásně vidět, jak s ním šijou čerti, co by tak asi s tou vlajkou vymyslel, jak je jeho zvykem. No, možná by ho i něco napadlo, co by udělal s tou slečnou, která předává ceny. Vzpomeňte si na to, co před lety předvedl na Flandrech. A byla z toho velká kauza. Tady je tedy novopečený mistr světa Peter Sagan. A teď se tady bude znovu blízkat nad Tatrou. No, snad mají pořadatelé slovenskou hymnu. Petr Sagan je novým mistrem světa, Petře, myslím, že se shodneme na tom, že dnes je to typický případ, kdy nesuďme výkon českého týmu podle výsledků. Pokud se někdo podívá do výsledkové listiny a uvidí Zdeňka Štybara na 43. místě, Karla Hníka na 41. Byl to výborný výkon, ale tohle je prostě silniční cyklistika. Byl to skvělý výkon, takhle se závodí v moderní cyklistice, všechno na jednu kartu, vítězství nebo nic a vůbec bych neřekl, naopak velmi, velmi dobrý výkon českého týmu. Děkuji ti, Petře, za ten komentátorský maraton, který jsme dnes tady strávili. Tady je trojice nejlepší, zlatý Petr Sagan, stříbrný Michael Matthews a bronzový Ramunas Navardauskas. Těšíme se s vámi u dalších cyklistických přenosů na obrazovkách České televize. Na viděnou. Na viděnou.
tento pořad.